Krásný dobrý den, zdravím všechny diváky z konečného života. Vítám vás u dalšího pokračování s mými hosty. Mým dnešním hostem je opět Honza Betko. Já tě zdravím, Honziku, ahoj. Ahoj, Jardo, zdravím diváky z konečného života. Jsem čekal, jestli se třeba nespleteš, ono jak vysíláme na těch dvou portálech, tak občas, já s tím teda občas mám problém, jako koho vítám, jestli na skutečném životě nebo na příznacích, občas mi ho tam přeskakuje. To se ti nedivím, no, to je jako... Je to takový jako zapeklitější. No. Dneska máme téma vlastně stromy, budeme volně navazovat na ty předchozí vysílání, které byly super, mě moc bavily diváky taky, takže jsem za to rád. Ale napadlo mě přece jenom, hele, my jsme takhle začali vlastně mimo kameru, že jsme se zmínili o té situaci, která tady nedávno jako vznikla v rámci odchodu jednoho takového známějšího léčitele nebo léčitelky. Mohli bychom si k tomu vyjádřit, což pro nebo proti? Já si myslím, že by to mohlo některý lidi jako třeba zajímat tak okrajově. Co myslíš? No tak já s tím problém nemám, no. Já jako můžu říct, co jsem se na to díval. Zkrátka ono tak jako bohužel tady v tomhle tomto úplně není až tak ojedinělá věc. Jo. Tohle to se tady zkrátka od toho období úpadku Atlantidy, tak se tady zkrátka takovýhle věci dějou. Těma věcma mám na mysli černou magii a vyloženě černomagický útoky. A zkrátka teďka v té poslední době ta smrt té jedné léčitelky, která tedy určitě řadu z nás zasáhla, tak z toho, co já jsem tam vnímal, jak jsem se na to díval, tak to byl prostě černomagický útok. No je to v tomhle zjímavé, asi můžeme jmenovat, že jedná se o Namu, to byla vlastně jako šamanka docela známá, měla svý pořady, vysílala, myslím, na vysílači, jestli si nepletu, měla i nějaký svý jako videa, já jsem ji zaznamenal už to je několik let zpátky, kdy právě její pořady, zejména o silových zvířatech a jako zaměří na ten šamanismus, mi přišly opravdu jako zajímavý. Nebyl jsem nějaký jako pravidelný posluchač, to ne, ale přišla mi fajn, taky jsem říkal i tady Honzíkovi, že jsem si ji chtěl pozvat, měl jsem to jakoby v plánu, ač teda na to bohužel jako nedošlo, teda v tomto případě. A takovýhle věci bohužel jsou i součástí života, že jo? Tak proč se o tom jakoby nepobavit, anebo se nedotknout i té roviny, která prostě se občas děje a bohužel to asi patří pořád do té reality, že pokud tady někdo je a opravdu odkrývá nějaký informace, který ne úplně každému se líbí, tak prostě, když je to cílený, tak oni si pak udělají nějaký jako prostor a čas na to, aby tomu člověku jako znepříjemnili život. Já to vím sám, já jsem točil vlastně na příznacích série pořadů Není šaman jako šamán a měl jsem několik pořadů konkrétně vlastně na nějaký konkrétní sekty a takhle. A to teda jako musím uznat, že byla jízda. Já jsem to pochopitelně v té době nikdy jako do vysílání nepřiznával, že bych řekl ano, teď po mně jdou a je mi hrozně, protože bych jim jenom přilejval samozřejmě vodu na mlýn, jak se říká. Ale dneska už to říct můžu, protože dneska už tu, dal by si říct, tu imunitu nějakou, jako na takovýhle podobný typy útoků už mám celkem jako díky těm zkušenostem vypracovanou. Ale jako umějí pěkně zavařit nějaký jako fakt šmejdi v tomto případě, když se jim jako rejpne do vosního hnízda nebo odkryjete nějakou vrstvu nějakých manipulací a podobně, tak vám můžou pěkně jako zavařit. No. To nemyslím jenom hmotně, kdy mi chodili opravdu e-maily, kdy mi lidi jako vyhrožovali, jak to vysílání smažu nebo ublížejí mojí rodině a podobné věci. Jako. Samozřejmě ve jménu lásky, jo. To bylo úplně nejvtipnější na tom tady to, tak až opravdu po nějaký jako fakt, že jsem měl pravidelně prostě, a to jsem na to nikdy jako netrpěl, opravdu ve stejný moment třeba na 3/4 hodiny v kuse, opravdu jako fakt peklo. Jako jo. Pravidelně říkám, no, oni si snad dělají doma nějakou meditaci kolektivní, že se sejdou nějakým kroužku a nevím, pitomci mi třeba mohli posílat lásku z jejich představy vidění, že? Ale posílali prostě úplně jiný typ energie, protože to vždycky je psaný v tom smyslu, jako, že to s tebou myslí dobře a budou ti posílat modlitby, říká, hele, nic mi neposílej, tady je ten hajzlu, ty vole. A oni to s tebou myslí dobře, jako naše vláda to s náma myslí taky dobře, že jo? Jo, takže bohužel i tohle je někde součástí. Máš nějakou představu, jak tohle může třeba jako probíhat, takový jako temnomagický útok? Je to opravdu, že se můžou takhle jako fakt sejít v nějakém kroužku? To oni dělají, samozřejmě. Jo, tady vlastně tyhle ty černomagické rituály, tak buď to jsou individuální, že, jo, že to dělá jeden, anebo jsou právě ty kolektivní, kdy se vlastně oni sejdou v nějakým počtu, prostě, který taky musí to být nějaký určitý číslo podle toho, co oni dělají, jak jsou nastavený. No a tam to potom funguje tak, že oni mají buď to nějaký ty svoje rituály, že jo, kde si něco recitují, tohleto, ten učebnicový příklad, tak to je satanismus, že jo, kde tam mají prostě všechno předepsané, nějaký ty svoje klasické formulky. No a vlastně, když oni to dokončejí, tady tuhle tu práci, tak na té astrální úrovni, tak prostě proběhne nějaký záblesk té energie, která toho konkrétního člověka, že jo, na kterého to je zaměřený, tak ho zkrátka zasáhne.
a potom už je to všechno jenom o tom, jak ten člověk má dobrou tu svoji jemně hmotnou imunitu, tu svoji energetickou ochranu, že jo, kdo jak si dělá, pak už je to tady o tom. Poznal jsem několik lidí takhle, u kterých to skončilo v uvozovkách jenom infarktem, kde to fakt byl jako pokus o jejich odstranění, ale protože měli dobrou ochranu, tak to teda dopadlo jenom takhle v uvozovkách. To je jako by ten jeden typ toho útoku. Potom další věc, je to zase fakt individuální podle toho, čemu se ta skupina věnuje, co nějak dělají, komu sloužejí, co je na ně napojený, tak během toho rituálu, ať už ho teda dělá jednotlivec nebo nějaká ta skupina, tak zase vytvoří nějakou tu parazitickou kvazibytost, která opět se vlastně vrhne na toho člověka a plní nějaký to konkrétní zadání, že jo. Nejčastěji, jako s čím já se setkávám, tak se to prostě přisaje na tu třetí čakru, kde je životní energie, že jo, a odsává to tam tu životní energii tak dlouho, dokud v tom člověku ještě nějaká je, že jo. Nebo samozřejmě taky to je taktéž na tu třetí čakru to jde, tak tím cílem se stává manipulace, to je taky poměrně často, jo, kdy toho člověka nějakým způsobem takhle ovládají. Tohle se děje vlastně hodně u těch lidí, co mají nějaký dosah na veřejnost, kdy se prostě chce, aby tam říkali třeba nebo hlásali určitý konkrétní informace, který vlastně, pokud se jedná o sektu, často tohle to dělají, že to jsou různý sekty, tak aby tam do toho vsouvali třeba ty informace tý sekty, co si ta sekta přeje. No. Jo, je to podobně jako u náboženství, že vlastně jako buď jdeš s proudem, nebo jdeš prostě proti, a v tomhle případě ten termín sekta vlastně, ono si spoustu lidí představí vlastně nějaký jako černomagický spolek jako lidí, ale ono to často tak na první pohled jako nevypadá. Na první pohled opravdu nevypadá. Oni můžou vypadat jako v uvozovkách nějaká jako líbivá organizace, která to tady myslí ze všema jako dobře, ale vždycky je důležitý ten záměr a hlavně odkud to jako jde, jo. To znamená, když to jde opravdu jako od jádra nějakého zakladatele nebo zakladatelky nebo buchýho čeho, co to zakládá, který má prostě záměr, ať už jako dostat pod sebe co nejvíc oveček, získat moc, získat profit, získat energii, vlastně jakákoliv tady ta rovina, tak to pochopitelně nebudou na první pohled prezentovat, jako my jsme tady, kdo chce ubližovat nebo vysávat, ale vždycky to schovají samozřejmě za ten pláštík. No. Asi pro představu mi funguje docela dobře, když si člověk vlastně jako představí, že pokud na něj někdo jako opravdu jako dal by si vehementně myslí, ve smyslu, že opravdu někoho jako nenávidíte nebo takhle, tak mu samozřejmě těma myšlenkama jakoby a tou energií, tou emocí, toho hněvu posíláte tenhle typ energie. Myslím, že to je patrný zejména u těch politiků, kteří často velice rychle chřadnou, protože je prostě půlka národa z nějakého, v tomhle případě oprávněného důvodu nebo neznalosti vlastně jako nenávidí. A ten důvod, proč to není takový fofru těch politiků a proč prostě po každé volbách rovnou nepadnou, když odkryjou ty masky, tak si myslím, že je ten důvod, že ať to jsou, dejme tomu, nějaký lidi, kteří asi bych řekl, že to dělají z nějaký nevědomosti, jo? Protože tohle asi nedává vůbec nikomu smysl, kdo má všech pět pohromadě, aby jako škodil, ať vědomě nebo nevědomě, protože to je prostě jako průšvih. Tak to funguje tak, že i tak tyhle lidi mají určitý typ vlastně jako přesahu. Přece jenom si uvědomujou tu moc, ať už nějaká energie existuje a tady to. A to jim vlastně paradoxně tu moc jako zvyšuje nějakým způsobem, že opravdu jako jsou mocnější než v úvozovkách, promiňte za ten termín, ty obyčejní lidi, kteří jenom nemají rádi toho politika, tak někdo, kdo má nějaké zkušenosti s meditacema, s vítělesněním, s magií, ví, že tohle existuje, tak pochopitelně jeho moc a zároveň by měla být teda, ale není tam ta zodpovědnost, vlastně nějakým způsobem stoupá. A bohužel je jedno, na kterou stranu vlastně ten člověk jako patří. Takže proto to takhle bývá, jo, že jako jak to, že teda neodpadne kdokoliv tady těch stají těch, protože tady všichni nesnášejí. No protože nesnášejí ty lidi, kteří ještě nemají tu moc, aby opravdu ty útoky měly takovou jako sílu. Samozřejmě se to tam potom násobí počtem, ale tak. No. To jsem dělal tak možná jako na začátek, jenom se toho dotknu, protože si říkám, že by to možná někoho třeba zajímat mohlo, že tyhle věci se bohužel dějou, ale na to jsme měli, myslím, anebo určitě budeme mít ještě nějaký pořad v rámci nějakých opravdu jako ochran proti takovým útokům a podobně. Tak jo, ale vrhneme se asi na ty stromečky, ne? Trošku něco zvesela takhle? Určitě začneme hnedka. Já si totiž pamatuju ten jeden dotaz, co jsi mi poslal už před delší dobou, kdy se vlastně nějaký divák ptal na oskeruši. Tak ta oskeruše,
tak je to druh jeřábu. A vlastně o tom jeřábu nebo o jeřábech, tak jsme mluvili v tom prvním vysílání o stromech. Takže to jinak odkážu obecně na ten jeřáb, na to první vysílání. A tady tahle ta oskeruše, který někde skutečně hlavně na Moravě v některých regionech, tak se tomu jeřábu oskeruše, tak se mu říká jenom oskeruše. Jinak je to teda druh jeřábu a právě tady tahle ta oskeruše, jeřáb oskeruše, je na ty svoje plody nejvydatnější a ty plody má i úplně největší. Ten statný strom tohodle z toho jeřábu oskeruše, tak vám dokáže vlastně za tu jednu sezónu dát víc než 300 kilo toho ovoce, jo, přes 300 kilo oskeruší. Takže byl taky u našich předků velice oblíbený a jsem přesvědčen, že je to určitě jeden z těch stromů, které se sem teď do té naší krajiny určitě vrátí, protože ta výnosnost i toho ovoce, co nám to dá a co všechno se z něj dá dělat, tak je to skutečně fantastické. A ještě mám teda další zprávu zajímavou, opět k tomu jeřábu. Tak já vlastně jsem na podzim, to už bylo nějakou dobu právě po tom našem prvním vysílání, kde jsem o něm mluvil, tak jsem natáčel na energetickém místě v Železné na Berounsku a objevil jsem tam největší a nejstarší jeřáb břek na našem území. Ten jeřáb břek je úplně původní odrůda toho jeřábu, která tady vždycky rostla. A právě v té Železné na Berounsku, tak je skutečně, pátral jsem potom, je to opravdu ten největší, nejmohutnější a nejstarší jeřáb břek na našem území, kde to jeho stáří je kolem nějakých 250 let. A pokud to dobře dopadne, tak letos se zřejmě dočká i cedulky s informacemi, tady tenhle ten fantastický strom. Takže kdybyste pak chtěli, tak já o tom mám video na svém kanálu Homo Signum. Takže to ještě k tomu jeřábu a všechny ty další informace najdete vlastně v tom prvním videu o stromech, co jsme s Jardou tady natáčeli. Tak, dneska začneme jednou vůbec z nejvýznamnějších dřevin na našem území a někteří se budete možná divit, že to mám zařazeno ve stromech. Tady tato fantastická rostlina, magická, léčivá, posvátná, se jmenuje bezčerný. Já už od svojí prababičky, když jsem se učil mluvit, tak jedna z těch prvních věcí, co jsem po ní opakoval, bylo, že před heřmánkem smekni a před bezinkou klekni. Ten bezčerný všichni určitě znáte jako vlastně rostlinu, která je tedy keřem. Ovšem ten bez roste i jako strom a to většinou, když ho vlastně má někdo na zahradě, někdo o něj pečuje. V té přírodě většinou, já jsem ho snad všude, kdy jsem, teda téměř všude, tak jsem ho viděl jako keř v té přírodě, ale pokud ho má někdo na zahradě nebo zkrátka na svém pozemku a pečuje o něj, tak si z něj vždycky udělá strom. Ono to uděláte velice snadno, tomu bezu stačí vlastně, aby měl ten kmen, to znamená, že ty výhonky vedlejší ořežete a on potom krásně roste, můžete si ho dát do jakéhokoliv libovolného tvaru chcete, můžete ho mít třeba jako jabloň. Když to roste takhle jako ten strom, tak je to ale pořádný strom. Může se vám vyšplhat až do nějakých 8, klidně 9 metrů. Takže bez je skutečně i stromem. Byla to posvátná rostlina Slovanů, jedna z těch posvátných stromů, tedy můžeme říct, že, protože oni ho taky pěstovali, takže z toho měli stromy v těch sadech. Už tedy Slované vlastně zakládali bezové sady. Na tom bezu je léčivé úplně všechno. Je to vlastně od toho kořene až po ty jeho plody, tak každá část tady tohohle z toho stromu tak je opravdu léčivá.
kromě těch léčivých účinků, tak je to zároveň i potravina, kde se vlastně zpracovává především tedy ten květ, ale i ty plody. Co se týče těch léčivých účinků, tak je jich opravdu celá řada. Je to velké množství. Obecně působí například plody na v podstatě všechny bolesti nervového původu nebo při zánětech nervů. Další ty věci, na které ten bez pomáhá, tak jenom zmíním něco, proto je toho opravdu významné množství, jsou to desítky věcí, na které to pomáhá. Tak například léčivé účinky květu, tedy teďka tohle je pouze květ, na co pomáhá květ, tak to jsou vlastně veškeré nemoci z nachlazení kompletně na celou tu dýchací soustavu, při horečkách, chřipkách, na záněty močových cest, na různé žaludeční potíže, na ledvinové potíže, pomáhá to s odstraňováním ledvinových kamenů, jako prevence rakoviny, na nespavosti, různé nevolnosti, hepatitidy. Používalo se to při spalničkách nebo spále, na všechny typy cévních onemocnění, vodnatelnost. Maminkám tady tohle pomáhá na tvorbu mateřského mléka. Pomáhá na zvláčnění pokožky, na ekzémy, obklady na křečové žíly a taktéž teda i se to používá na inhalace, tedy jako inhalování, když má někdo rýmu anebo je zahleněný. Co se těch plodů týče, tak plody se používají zejména tedy na ty, na ty nervové potíže i záněty trojklaného nervu, bolesti zubů, že jo, které jsou tím také způsobené, na ischias, různé migrény, dokonce pomáhá i na bolesti páteře, na revmatismus, na dnu, obecně to výrazným způsobem, kvůli všem těm látkám, je tam spousta vitaminů, minerálů a různých dalších látek, které výrazným způsobem vlastně posilují tu imunitu, na posílení imunity, pomáhá to při zácpách i při průjmu, což je zajímavý. A je to tak, že když máte zácpu, tak si uděláte kaši z těch čerstvých černých bobulí toho bezu. A když máte průjem, tak si zase uděláte odvar z těch sušených bobulí. Takže to jsou vlastně ty bobule a z listů tak se například dělají různé obklady, výluhy na akné. Při pití, při odvarech, tak to čistí krev a vyplavuje to z těla škodlivé látky, odstraňuje to toxiny. Dělají se z něj obklady, když má někdo různý revmatismus nebo ty ekzémy a akné, o kterém jsem už mluvil. Pomáhá to na popáleniny, na různé řezné rány, pohmožděniny, na všechno tedy jako ty obklady. A šťáva z těch vylisovaných listů černého bezu, tak pomáhá na oči. Když vás oči pálí oční víčka, nebo když je máte zkrátka unavené, tak tady pomůže, když si vlastně potříte tou šťávou z toho listí. A taktéž to i pomáhá vlastně tyhle ty odvary na hemeroidy. Pomáhá i kůra, jenom ta samotná kůra z toho černého bezu. A ta se vlastně v minulosti, tedy dneska už se tohle z toho nepoužívá, tak v minulosti se právě z té kůry dělala tinktura, která pomáhala na vyvolávání porodu. Používá se ale i to dřevo samotného bezu a tady už je teda potřeba, aby to byl skutečně ten strom. A právě to dřevo bezu tak se používá na hudební nástroje.
a tyhle hudební nástroje se skutečně vyrábějí dodnes, respektive dneska máme tady v Československu těch výrobců několik a to jsou právě ty tradiční slovanské nástroje dechové, kterými jsou píšťala, koncovka a fujara. A skutečně už před x teda tisíci lety také naši předkové vyráběli tyhle ty hudební nástroje, protože ty jsou i takhle staré, jsou to ty jedny z těch nejstarších nástrojů, co známe u nás. A taktéž tenkrát se vyráběli z toho bezu. Další zajímavá věc je, že z toho bezu se také vyráběly kolébky pro miminka. A ten důvod právě byl ta ochranná funkce vlastně tady tohohle z toho bezového dřeva, že vlastně ono to miminko ochraňuje před jakýmikoliv negativními vlivy. Když v minulosti probíhala vlastně nějaká ta svatba, tak bylo zvykem darovat té nevěstě bezovou sazenici, kterou si vlastně potom vysadila do toho v tom svém novém domově. Podle jiné verze, já jsem zjistil dvě, tak dostávala vlastně vždycky dvě ty sazenice. Do toho nového domova si nesla už dvě sazenice bezu. Tu jednu právě vysadila před ten svůj dům nebo před tu část, kde bydleli. A tu druhou vysadila ke stodole, aby to tedy byl chráněný vlastně jak ten dům, tak ta hospodářská zvířata nebo zkrátka ta úroda, kterou tam skladovali. Ta bezinka má tedy skutečně nesmírně široké použití a i díky tomu tedy byla posvátným stromem našich předků. A posvátná je vlastně do dneška, když se na to podíváme. Bezinka je tedy také rostlinou magickou, jak jsem zmínil, a je to vlastně jedna ze dvou rostlin, ze kterých se od nepaměti vyrábí kouzelné hůlky na různé magické operace. Tou druhou rostlinou tak je durman. Bezinka, pokud se vám usadí někde na zahradě, tak je to místo, kde se jí bude skutečně dařit a kde to je pro ní dobré. Takže pokud máte tu možnost, no pokud chcete, pokud se vám to tam hodí, tak je dobré si takhle tu bezinku na té zahradě ponechat. Ten celý, ať už je to bezový keř nebo bezový strom, tak vlastně on přitahuje bytosti zemního živlu, které si kolem něj nebo pod ním mohou udělat vlastně svůj příbytek, kde se mohou tady tyhle bytosti usadit. A to se děje vlastně v případech, kdy vy tedy to okolí té bezinky necháváte bez jakékoliv úpravy, protože do toho se nesmí vůbec zasahovat. Tak oni to mají velice rádi a v té přírodě, tak tam to samozřejmě taky vyhledávají, ale kromě jiného, tak pokud vidíte někde na mezích, na okraji lesa, nějakou vyloženě statnou bezinku, ten statný bez, který už je stromem, který je vysoký, tak se také jedná o strom, ve kterém se usadí oblastní víla. To je vlastně víla, mám na mysli tedy konkrétně silfu, bytost vzdušného živlu, která má na starosti jakoby určitý region v úvozovkách, teda že to není jakoby řadová víla, ale že je to víla, která má nějakou širší působnost a pomáhá i ostatním živlovým bytostem, které jsou na tom území. Takže ten bez je opravdu jeden z nejvýznamnějších stromů, zároveň keřů, který je na našem území a kromě tedy nám, k
kromě lidem, a to pomáhá také zvířatům, v tomto případě tedy zejména ptákům, pro které je to opět je to jedna z nejdůležitějších, jeden z nejdůležitějších plodů jsou ty bezinky pro ptáky, které si mohou před zimou nazobat právě díky tomu velkému množství těch různých látek a vitaminů, které to obsahuje, protože tady tyhle ty látky tak jsou právě mimořádně dobré i pro ptáky a pomáhají jim potom přečkat zimu. To jsou tedy ty bobule, ty plody. A další, pro koho to je nesmírně důležitá rostlina, dalo by se říct hned po lípě, tak to jsou včely. Je to požehnáním pro včely, protože je to jedna z nejvýznamnějších medonosných rostlin. Hnedka po lípě. Ten med, pokud ty včely tady mají k dispozici velké plochy těch bezových květů, tak je vynikající. A kromě toho medu, tak mimochodem, to jsem si teď vzpomněl, jak o tom mluvím, tak má tedy i ten květ samotný skutečně vynikající chuť. Dělají se z něj tady kromě těch čajů a odvarů také limonády si z něj můžete připravit v létě, nebo maceráty. A jedna z našich nejstarších limonádoven, nebo jak se tomu teda přesně říká, to je limonádovna Zon Střebíče, tak ta před nějakou dobou začala vyrábět právě limonádu s bezovou příchutí, která je teda taktéž vynikající. Zajímavostí je, na co se dá teda taky použít ten bez, tak to je vyhnání krtka ze zahrady. Kdo úplně nechcete mít v zahradě krtka, nebo třeba když tam máte víc krtků, tak funguje to teda tady tohle jenom, nebo mělo by to fungovat. Já jsem to neskoušel, já jsem se to dočetl. Mělo by to fungovat na jaře, kdy vy vlastně otrháte ty čerstvé listy toho bezu a zahrabete je do krtince. No a právě tomu krtkovi tedy údajně vadí pach rozkládajícího se čerstvého bezového listí. Takže můžete to vyzkoušet a uvidíte, jak to bude tady tohle fungovat. Další nesmírně zajímavou věcí u toho bezu je, je to rozhodně určitě jeden z důvodů, proč byl vlastně takto, nebo proč je takto uctíván, tak je jeho vlastnost, kdy on přitahuje specifický druh brouka, kterým, nebo teď se přiznám, že nevím, do jaké čeledi to patří, ale zkrátka je to mšice bezová, existuje přímo bezová mšice, která ovšem na rozdíl od těch ostatních mšicí vám není nijak nebezpečná nebo té úrodě, ale naopak v tomhletom kontextu je prospěšná, protože tuhle tu bezovou mšici využívá respektive její těla vosička, která se jmenuje mšicomar. A tady tahle ta vosička do nich naklade svoje vajíčka a ty vosičky, nebo ty larvy, potom napadají a likvidují všechny ty ostatní mšice, které máte na zahradě. Z toho důvodu se to dneska používá v těch přírodních zahradách. Kdo jste o tom slyšeli, kde se samozřejmě nepoužívá žádný chemický postřik, tak tam právě jeden z mnoha důvodů, proč se do těch přírodních zahrad dává bez, tak je právě ten, že přitahuje tu mšici bezovou, toho predátora mšice bezové, který tedy následně likviduje i všechny ty ostatní mšice. Potom, když už ten bez umírá, když už vlastně ten jeho běh je u konce a ještě i když už je úplně mrtvý a je tam jenom to už trouchnivějící dřevo, tak se dostává v podstatě už takhle jakoby posmrtně do své další fáze, kdy nám je prospěšný, a to je z důvodu, že na umírající a už i tlející bez
se totiž usazuje Jidášovo ucho, což je druh houby. Teď si nejsem zcela jistý, jestli to ještě patří do toho druhu chorošů, která je tedy velice léčivá. Zejména v Číně to mají rádi, ale u nás se to Jidášovo ucho taky takhle různě používá. Teď jenom pro zajímavost uvedu, a je to opět prostě jenom pár věcí, co se všechno za dobroty dá z toho bezu udělat. Takže je to například sirup z květů, sirup z bobulí. Potom je to ten bezový med, bezový ocet, bezové víno, bezový likér. U obou existuje nesmírné množství variant těchto vín a likérů. Potom bezové sirupy, o těch jsem už mluvil, ale těch je tedy také velké množství. Dělá se například krupičná kaše s bezinkami. Bezový květ, kterému se říká kosmatice, tak se smaží. Je to vynikající pokrm. A takéž opět je to nesmírně zdravé. Kompoty se z toho dělají. Dělá se z toho tedy dokonce tvrdý alkohol. A taktéž se z toho dělají povidla. Co je úplně asi možná rekordem ze všech stromů, na které jsem se nějak hlouběji díval, o které jsem se zajímal, tak je počet lidových názvů. Ten počet lidových názvů u toho bezu, tak jsem jich napočítal něco kolem 30, jenom z toho, co jsem našel. A vlastně všechno, ale tohle, tak to je pouze v češtině, co jsou české názvy. Ty nejzajímavější jsou strom velké bohyně. Ten právě odkazuje, jak jsem mluvil o té víle, která se tam může usadit. Nebo strom víl, což teda také s tím souvisí. A potom čarodějný keř. A to zase právě odkazuje vlastně na tu magii a na ty hůlky. Jinak je tady opravdu celá řada dalších názvů, jako je pukač, kozíček, kosmatice, kobzina, chebzík, chebs, habžina. A z toho období středověku, z té doby temna, vlastně po tom nástupu té christianizace, tak je úplně pro tohle typický název čertův strom. Že je to všechno vlastně, co pomáhalo, tak se to označovalo za dílo ďáblovo a pochopitelně se to zakazovalo. Ale jak teda vidíme do dneška, co ty všechny informace máme, i to neustále použití, tak ta bezinka tady tohle všechno opravdu přečkala a vyrovnala se s tím velice, velice snadno. Další názvy, které zmíním, jsou bzí nebo bzina. Z těchto těch názvů už je potom odvozeny i názvy míst, protože jak jsem vlastně říkal, tak v té minulosti ti naši předkové zakládali bezové sady a na několika místech v České republice tak se tohle dostalo do místních názvů, a to konkrétně do názvů obcí. Tady tyhle vesnice tak se jmenují Bzová. Je jich u nás několik, já znám jednu v jižních Čechách a jedna je na Berounsku. Takže když tady tohle někde uvidíte, tu vesnici Bzová nebo místní název nějaký, který se takhle jmenuje Bzová, Bzí, Bzina, tady tohle označení, tak to potom si můžete být jistí, že tam v těch místech někde byl kdysi bezový sad. Takže to máme, myslím, k tomu bezu všechno. Jak říkám, ty účinky toho bezu léčivé, je jich celá řada, je to opravdu nesmírné množství.
A stejně tak i těch receptů na ty různé dobroty, na ty potraviny, co všechno se z toho dá dělat, tak je to skutečně neskutečné množství. Je toho nesmírně mnoho. Tady přišly nějaký dotazy, nebo ne dotazy, spíš takhle jako poznámky. A já, protože ne každý ten chat vlastně jako čte, tak bych to rád zmínil, protože to někdo jenom poslouchá. Samozřejmě první, co napadlo i mě, a to je bezová hůlka. Nejmocnější hůlka v Harry Potterovi, což si myslím, že opravdu jako pramení z nějakých jako, ale skutečně informací, ať už to ta Rowlingová natáhne z toho informačního pole, nebo opravdu si dávají ty lidi tu práci a opravdu si zjišťují, co dejme tomu v úvozovkách zase opět pro ty polany, bylo nějakým symbolem síly a podobně. Pak je tady, že čaj dokonce z černého bezu přetváří špatný cholesterol na dobrý, že jako nevíme. A pak teda bohužel tady, že soused jako koupil pozemky a vše vykácel, no. To bývá často, že se to bere jako v podstatě plevel, že jo, jako něco, co tam vlastně... To je neuvěřitelné, to vlastně úplně... Stává se to bohužel asi poměrně často, no. Bohužel jo, no. No, tak to by se měl asi k tomu bezu. Já jsem tady měl jako vlastní zkušenost s bezem, kde teda já jsem se taky pustil jako do kácení. No. Já jsem to potřeboval, i jsem si to chtěl jako obhájit tím, že vlastně na tom místě paradoxně budu dělat právě nějaký jako, nechci říct svatoháj, aby to neznělo jako moc, jako, ale prostě jako prostor, kde opravdu budu dělat nějaký jako akce tady vlastně jako za barákem. A nakonec to tak tomu nepřišlo a můžu říct, že co se týkalo toho kácení v té době, tak to skutečně muselo být nějaký komunikaci, protože já měl pocit, že mě to tam zabije. Jo, to prostě se tam vlez a švihlo ti to do voka, roztrhlo ti to ruku, prostě úplně, jako opravdu to bylo takový, jako jak když tam opravdu jako bojuješ, a když tam člověk šel s tím vědomým jako záměrem, někomu to může připadat až šílený, ale opravdu jsem si v duchu prostě povídal, opravdu jako by s tou přírodou v těch místech, říkal jsem, co je mým záměrem, proč tam jdu vlastně tímhle způsobem jako nějak narušovat to, že to tam rostlo přirozeně x prostě let, tak to najednou šlo úplně samo. A zvláštní věc, já jsem vynechal motorovou pilu. A vzal jsem pilu, kterou jsem našel na té zahradě na zemi s hrezlou. A s ním to šlo. Já jsem si říkal, hele, ta tady byla. Na tu jsou zvyklí, na tuhle pilu. Já vím, že to může připadat jako šílenost. Ale jako od té chvíle to šlo úplně samo. Takže to je takový jako zvláštní. A já jsem teda jako v podstatě vykácel jenom takový jako prostředek. A v okolí mě ta divočina v podstatě jako zůstala. Takže jsem vlastně jako v džungli si v podstatě jako vysekal jenom takový jako prostřední kus, kde se můžu volně pohybovat a všude kolem mě to vlastně jako zůstalo zachováno v tady tom, takže to si myslím, že je jako paráda, protože ta energie, když to tam opravdu roste divoce, jak by se dalo říct, to se nedá srovnávat s tím, než když by to někde někdo jako sázel, ale chápu, že tak, jak jsi to zmiňoval, tak to lidi můžou vysloveně jako použít, že to někam vysadějí, protože jsou si vědomi té energie a podobně. Tak, jinak ty máš jako poděkování za samozřejmě zajímavý informace a můžeme se teda vrhnout na další stromeček. Kterým je jablíčko, super. Jabloň. Tak jabloň to je něco, to je tedy strom, který známe všichni. Asi nedokážu si představit, že by někdo neznal jabloň a jablka. A je to tedy taktéž i jeden z vůbec nejstarších známých stromů. Všichni asi známe ten příběh z Bible o Adamovi a Evě, kdy jim teda ten had podal to jablko. To, co se skrývá za tímhle, tak to by bylo na jiný pořad, ale nám jde tady v tomto případě teda jenom o to jablko, že to jablko se vyskytuje tam, že to je tedy, že se o tom praví v Bibli, že to bylo vlastně, že to ten je to vlastně nejstarší jakoby zmíněný strom v tom tisku oficiálním, teda, který dnes máme. Já jsem potom pátral právě z toho důvodu po tom stáří a zjistil jsem zajímavou informaci a to tu, že u té jabloně jako takové se uvádí, že ten jeho původ není známý. No, takže prostě nám oficiální zdroje tedy přiznávají, že vůbec nevědí, jak staré to jablko je, jak stará ta jabloň je. Jsou různé zprávy nálezů stáří, já nevím, x stovek tisíc let, kde se našly z uhelnatělé jablíčka a tak dále, takže je to opravdu prastarý strom a taktéž bych si nebyl jist, jestli vlastně původně vůbec ta jabloň pochází z této planety.
život, délka života těch jabloní je 100, většinou se pohybuje 100 až 150 let u těch starších původních odrůd. A určitě to i teda osobně vidím jako jeden z důvodů, proč vysazovat ty původní odrůdy, kterých na tom našem území jenom těch jabloní, tak je opravdu celá řada, protože pochopitelně tyhle ty stromy jsou odolnější, není to přešlechtěné a z toho důvodu to žije nejenom déle, ale má to i obecně větší odolnost vůči všem různým nemocem a i vlivům počasí. Energie toho stromu je ženská, jabloň jako taková má vyloženě ženskou energii, ale je třeba počítat s tím, že v dnešní době je neuvěřitelných přes 10 000 odrůd jabloní a co všechno se dneska šlechtí a jakými způsoby, tak určitě bych na to úplně nespoléhal, že každá odrůda jabloně, kterou kde v zahradnictví si můžete koupit, že bude mít vyloženě ženskou energii. Tohle to opravdu platí na ty odrůdy a je tady opravdu potřeba počítat s tím, že v těch posledních několika desítkách let, to platí pro všechny ovocné stromy, tak se to opravdu vyšlechtilo, přešlechtilo mnoho a některé ty stromy i některé ty plody zkrátka už nemusí mít nebo vyloženě nemají ty vlastnosti, jaké ty původní odrůdy mají, že jo, typická věc jsou ty geneticky modifikované věci. Takže ta jabloň teda jako taková, tak je to obecně symbol věčného zdraví a dlouhověkosti. A to je i to, co nám vlastně ten strom dává na té energetické úrovni, a to je právě to fyzické zdraví. Ona nám, ta jabloň, pomáhá udržovat naše fyzická těla v tom dobrém stavu právě tou svojí energií. I díky tomu je to taktéž symbolem krásy, lásky a plodnosti. V různých dobách na řadě slovanských území, tak se vyloženě pokládalo darování jablka jako vyznání lásky. Už staří Římané měli jabloňové sady a jabloňové školy, kde se zabývali šlechtěním těch jabloní. Takže i odsud vidíme, že to číslo těch 10 000, vlastně 10 000 odrůd, které jsou dneska známé u jabloní, že to trvalo po staletí, tady tohleto šlechtění. Zajímavé je, co jsem zjistil, že Římané ty jabloně šlechtili, roubovali na duby a na platany. Že vlastně oba dva tady tyhle ty stromy, jak ten dub, tak ten platan, právě mají velké množství energie, je to i ta jedna z těch jejich funkcí, že dodávají energii, takže se není čemu divit, že ty jabloně, že těm jabloním se tady dařilo nejlépe. To jablko jako takové, tak my to všichni dneska prostě v té době toho konzumu, tak je to známé jenom jako dobré ovoce, pouze jako potravina. Ale ve skutečnosti je tady zase celá řada těch léčivých účinků, které to jablko má. Je tam opět pestrá škála vitamínů, minerálů. Posiluje to díky tomu zase kompletně celou imunitu. Ochraňuje to, nebo respektive je to dobré na prevenci proti křečovým žilám, infarktu. A jablko pomáhá vlastně se všemi, s celou řadou různých potíží trávicího systému a zažívání, ale to kompletně až od ústní dutiny až dolů po střeva. Takže na tohle je to jablko úplně fantastické, ale ne jenom ten plod, to jablko, je léčivé, ale i listy jabloní jsou léčivé a vždycky se používaly v tom léčitelství. Mladé listy, konkrétně tak z nich
mladé listy jabloní se používaly na odvar, který byl podáván lidem, kteří trpěli cukrovkou. To bylo vlastně to hlavní, k čemu se ty listy používaly. A taktéž se z listů dělala kdysi šťáva a ta šťáva se používala do specifického parfému, který byl ve formě jakoby mastičky. Byla to mastička a bylo to vyloženě parfém, kde šlo o tu vůni. A to jsem zjistil, že se jmenovalo pomada. Takže tady tato pomada byl vlastně jablečný parfém a ten parfém se dělal z jablečných listů, z té jejich šťávy. To by mě docela zajímalo, jak tohle vonilo, ale určitě to vonilo dobře, protože jinak by to vlastně ti naši předkové nepoužívali. Další zajímavost taková, která taktéž zde vznikla v té době temna někdy po té christianizaci, tak to se, no a děje se to teda dodnes, tady tohle, tak chudák jabloň se také začala používat v černé magii a to teda konkrétně v té magii, která se zaměřuje na partnerské vztahy, kdy se vlastně z toho, ať vlastně z jablka jako takového, se dělaly různé extrakty, které se přidávaly do těch různých nápojů lásky. Když jste si došli k čarodějnici, řekli jste jí, že chcete ten a ten se do vás má zamilovat, tak čarodějnice udělala lektvar, na který právě používala tady tu jablečnou šťávu, no a vy jste to dali dotyčnému nebo dotyčné vypít a ten se do vás měl zamilovat. Zjistil jsem, že některé čarodějnice, zřejmě v Německu, protože v Německu tam jako černá magie se i oficiálně vyučuje, já myslím, že už jsem o tom tady někdy mluvil, tak tam to právě nabízejí taky tady tyhle ty různé lektvary, které dělají z té jablečné šťávy. No. Z jablka, konkrétně z jablečných slupek, se ale taky dělá čaj a tenhle ten čaj z těch jablečných slupek tak je vynikajícím pomocníkem, opět když máte nachlazení anebo kašel, ale také se to používalo v minulosti na léčbu revmatismu nebo při onemocnění dnou. Dále je úplně vynikajícím produktem, který se z jablek dělá, tak to je jablečný ocet, který teda samozřejmě nejenom, že se to dává různě do pokrmů, že je to dobré, ale on má velice silné antibakteriální a antimykotické účinky. Působí to i proti různým bakteriím, virům a taktéž vlastně zmírňuje pálení žáhy a čistí tělo od toxinů a od různých škodlivých látek, které teda vyplavuje. Takže to už souvisí právě zase s tím, co jsem předtím říkal, že na té energetické úrovni tak ta jabloň nám prodlužuje život. A to tím, že působí zkrátka na to fyzické zdraví, na to naše tělo. Protože to, co se projevuje nějakým způsobem na té energetické úrovni, tak se podobně projevuje i na té fyzické. A tady je to právě třeba to odstraňování, vyplavování toxinů a škodlivých látek z těla. Jablko je tedy rozhodně, jabloň je jedním ze stromů, které je dobré mít na zahradě určitě i více odrůd, protože tím, že jich máme takové množství, tak vlastně oni vám můžou plodit od jara až do zimy, nebo no, od léta, já teďka přesně nevím, kdy to letní jablko plodí, ale myslím, že ty letní jablka, ta už se sklízejí někdy v červnu. Takže vlastně od června někdy do října, do listopadu snad můžete sklízet jablka.
stále je u nás možnost, a věřím, že tohle to bude určitě přibývat, sehnat ty původní odrůdy. Je tady v České republice několik zahradnictví, které nabízí celou řadu těch původních odrůd, které jsou opravdu těmi nejlepšími, protože ty nepůvodní stromy, ty přešlechtěné stromy, tak ty už zkrátka z mnoha důvodů nebude možné tady na našem území pěstovat, protože se jim nebude dařit, budou odcházet, a naopak to, čemu se bude dařit, čemu se daří, tak jsou ty naše původní odrůdy, kterých je opravdu velmi mnoho. Je to pestrá škála chutí, dneska už to vlastně, my už to dneska vlastně vůbec v podstatě ani nevíme, jak ty původní odrůdy chutnaly, protože to, co se prodává v těch supermarketech, obecně v obchodech, tak to je opravdu, jednak je to minimum odrůd, a potom je potřeba si uvědomit, že všechno to, co se běžně prodává v supermarketech, tak je to chemicky ošetřeno. Oni ty chemikálie používají, jak když se to pěstuje, že jo, tak se tam dává něco do půdy. Potom se tam dělají různé postřiky, ale ještě těsně předtím, už než ten plod se prostě dá do toho obchodu, než se to prodá, tak je to opět různým způsobem chemicky ošetřeno. Nejenom tím voskováním, jo, tam se používají různé látky. A je teda potřeba si uvědomit, že ty léčivé účinky všechny, které jsem teďka zmiňoval, tak pochopitelně, když je to jabko ze supermarketu, tak tam nemůžete očekávat, že tam ty účinky budou, a pokud budou, tak budou jenom mírné, ale bohužel naopak ještě kromě toho tam budou ty účinky nedobré od těch různých chemických látek. Mimochodem, tady tyhle ty různé chemikálie, kterými se ty jablka postřikují, tak ve výsledku je to jeden z faktorů, který vlastně způsobuje alergie. Pokud jste se někdo setkali s tím, že jste měli nějakou alergickou reakci na jablko, nebo, a to platí pro jakékoliv ovoce ze supermarketu, že vám třeba, já nevím, natekl jazyk nebo rty, dásně, že jste cítili jakoby šimrání v tom krku, tak to prosím vás vůbec nemuselo být dáno tím, že máte alergii na to nějaké ovoce, ale právě tím, že máte přirozenou alergickou reakci na nějaké ty chemikálie, co tam jsou, a že jste citlivější. Takže tohle jsem přesvědčen o tom, že se začne velmi brzy měnit s tím, jak vlastně začneme být soběstační a pěstovat si to sami, tak si ty naše plodiny budeme i mezi sebou sami vyměňovat a budeme se mít tady v tomhletom opět výrazně lépe, než tomu tak bylo doposud, protože ty chemické látky zkrátka do toho ovoce nepatří. A nejenom, že to ruší ty léčivé účinky, ale že nám to zkrátka i škodí. Zjistil jsem jednu výjimečnou, teda zcela výjimečnou jabloň, která se nachází na území České republiky, konkrétně ve Slezsku. Je to někde na území Ostravy. Tak se nachází jabloň, která je vyloženě specifické místní odrůdy. Ta odrůda jabloně se přímo jmenuje Skalická hrabůvka. A tam někde v té Ostravě je tedy ta jabloň odrůdy Skalická hrabůvka, která má stáří kolem 400 let. Jo, je to něco úplně neuvěřitelného, protože ty běžné známé odrůdy jabloní, tak se opravdu uvádí, že to je 100 až 150 let, ale v té Ostravě je ta jabloň Skalická hrabůvka, která se dožívá 400 let. Takže kdo budete chtít si zasadit opravdu dlouhověkou jabloň někam na zahradu, tak tedy víme už, že odrůda Skalická hrabůvka se dokáže dožít neuvěřitelných 400 let. A tohle to je jako opravdu oficiální informace, že to různě dendrologové se tady podíleli na tom výzkumu a opravdu tohle to tam bylo oficiálně
potvrzeno, že to stáří kolem 400 let, že se vysadila někdy na začátku 17. století, když tam dostavovali v té skalici kostel. A je to velice vážený strom, o které se již generace stará, rodina, která jí má vlastně na zahradě. A zajímavé, ještě zajímavější na tom celém je, že dlouhodobě tady tuhle tu jabloň napadá i melí, ale přestože napadá to i melí, tak se stále těší dobrému zdraví, je jí tedy nějakých 400 let a neustále plodí, jo, takže ten strom je pořád v takovémhle perfektním stavu. A jinak ten obvod kmene tady téhleté jabloně tak je neuvěřitelných 286 cm. Takže pokud chcete vidět 400 let starou jabloň s takovýmhle obvodem, tak se můžete podívat někam do té skalice, která je někde na tom katastru Ostravy, nevím, kde přesně to tam je. Takže to máme vlastně k té jabloni, to je ode mě všechno. A tím dalším stromem, na kterým se podíváme, bude hrušeň. Jestli, Jardo, ještě nějaké dotazy nebo něco k tomu má? Zase jenom takový jako příspěvky k tomu, že spousta lidí si teda šli dát rovnou jablíčko. Já mám jablko i samozřejmě spojený s nějakým tím jako poznáním nebo s něčím takovým. Jablečný ocet se hodně užívá právě i na hubnutí a podobně, takže to je spojený s tím zažíváním, s tím detoxem a takhle. Super věc. Já se můžu pochlubit, jak jabloň, hrušku, pezinky, černý bez, všechno tady máme na zahradě, takže je to opravdu super. Já jsem největší fanda těch letňáků, já mám rád ty kyselý, když ještě nejsou úplně jako do sladka. To prostě dobrý. A je tady, to musím teda použít, tady jako úplně nádherný takový překlep od růženy. A ředěným otcem si oplachuji vlasy. bych doporučil růženě, ať se mrkne na svůj vztah s tatínkem, jestli tam náhodou nemůže být nějaká spojitost. To mohlo udělat podvědomí, že jo? Jasně, ale je to úplně super. Takže zároveň určitě i na vlasy a takhle, protože vlastně všechno tohle přírodní dřív tady neexistovalo, že by lidi měli šampon, mejdlo a takhle, že jako věděli, jak si poradit a co je pochopitelně dobrý. Takže mně to přijde úplně skvělý. Další je tady poznámka. Slyšela jsem o spojitosti jabloně a Venuše skrze ženskou energii. Ano, jo, i podobnosti pětilistých květů a pětičleného jádřince, jakože hvězdička, trajektorie Země s Venuší během let také pětilistý květ vytváří. Určitě to máme spojený i s věštěním v podstatě, že si pamatujeme tady ještě teď už rádoby jako křesťanské zvy. To je dobře, že jsi to zmínil. No. Že to mi nějaký přijde skvělý. Tatínek je prej mrtvý od růženky, píše. Možná nějaká symbolika, třeba si ji snaží něco sdělit. Všechno je samozřejmě možný. Jinak samozřejmě nejoblíbenější ovoce tady lidi píšou a určitě bychom se možná časem dostali k tomu, možná si třeba udělali tu poznámku, možná by to bylo dobrý téma právě, jakoby ten význam toho prvotního, jak je to mysleno, jestli rajské jablíčko nebo granátové jablíčko, protože těch jakoby historek anebo těch informací je velký jakoby množství o tom a na každém šprochu pravdy trochu bych řekl, protože ohledně toho granátového, to mi to přijde zajímavý, i to rajský, takže někdy bychom se k tomu určitě mohli vrátit. Jo, to je zajímavý, to se poznamená. Super, tak jo, můžeme jít teda na hruštičky. Tak hrušeň obecná je tedy podobný vlastně strom, že i ty podobné plody má, jako ta jabloň. A v podstatě je to z toho energetického pohledu takový párový strom, že to jsou párové stromy, ta hrušeň, jabloň, hrušeň. Jabloň vlastně, jak jsme si řekli, tak má tu ženskou energii, hrušeň, ta má tu energii mužskou. U hrušně platí to oficiální zjištění, které jsem zase zmiňoval u té jabloně týkající se původu, který je neznámý. Takže taktéž hrušeň má oficiálně neznámý původ. Některé prameny uvádějí, nebo většina z nich, z toho, co jsem se díval, takže se to, že přišla od někud z Kavkazu, respektive z nějaké oblasti za Kavkazem, sem do Evropy, ale těžko říct, v dnešní době ta hrušeň má přes 5000 odrůd, takže je to taky úplně obrovské číslo.
přibližně teda polovina toho, co má jabloň, ale mnohem násobně více, než mají běžné ostatní různé ovocné stromy, takže je to pořádné číslo. Co se týče dlouhověkosti, tak ta hrušeň je obecně jeden z nejdlouhověkějších ovocných stromů, dožívá se 300 let přibližně. A u nás je několik takových zajímavých stromů, já vím o dvou, které potom nakonec zmíním. Ta dlouhověkost opět to platí u těch původních odrůd. Jo. Celá řada těch přešlechtěných tak se dožívá třeba jenom desítek let a tohle jsou teda ty původní. Ta hruštička, tak je to podobný plod, tedy jako to jablko, má i podobnou konzistenci, ale je tady jedna absolutní výjimečnost u hrušky, u plodu, kterou nemá žádné jiné ovoce, a to je ten, že hruška je jediné ovoce, které je zásadité. Žádné jiné takové není. Hruška má i podobné účinky jako to jablko. Tady je to zaměřené zejména na střeva, na žaludek, potom konkrétně cévy, srdeční sval. A co se týče toho čištění těla od těch nežádoucích látek, tak ta hruška má to specifikum, že ona na sebe váže těžké kovy. No, takže pokud víte, že jste nějakým způsobem třeba máte v těle více těch těžkých kovů, tak není nic jednoduššího, než tady nějakou dobu konzumovat hrušky. Ale opět platí samozřejmě, aby byly bez těch chemikálií, aby byly přírodní. I stejně jako u toho jablka, tak naši předci užívali i ty listy. Z listů se dělal odvar, který se používal na rozpouštění močových a žlučových kamenů. U toho jablka, tak tam to jsou hlavně ty močové kameny a hruška ta působí na oboje, jako vlastně na ty močové, tak na ty žlučové. Obecně teda platí vždycky, to je v podstatě u všech stromů listnatých, že pokud ty jejich listy mají nějaké léčivé účinky, tak vždycky je to nejsilnější někde pouze a jenom v tom období, a to je na začátku, vlastně tedy na jaře, jo, když tam jsou ty listy mladé. Potom už ta účinnost, je to individuální u stromů, potom už to není tak účinné, se to snižuje, anebo v některých případech to už není účinné vůbec a jinde to pak může být naopak třeba i jedovaté. Což teda tady u té hrušně není, ale opět ten účinek těch listů je nejlepší na tom začátku na jaře. U hrušně je léčivá i kůra. Kůra hrušní, tak ta má silné antibiotické účinky. U hrušně se také používá i dřevo, to se užívá v řezbářství, a taktéž se z něj vyrábějí hudební nástroje. Tady ty hudební nástroje jsou různé staré strunné nástroje, se z toho hlavně dělali. Vařená hruška, když se rozemele na kaši, tak to je jako nesmírně zajímavé a dá se to někdy i v nouzi využít, když tohle to člověk ví, tak ona vám zaceluje rány. Prostě se to chová jako náplast a dezinfekce v jednom. Musí se ta hruška ale uvařit, ten plod, a udělat z toho kaši. A potom si to naplácnout vlastně na tu ránu. A ona to zcelí. No a tady s touhletou její, s tímhletím působením, tak souvisí i recept na krásný obličej, na věčně mladou tvář. A toho docílíte tak, když si budete dělat jednoduchou masku z té hrušky. Tady tahle ta maska se udělá tak, že opět uvaříte hrušku, rozemelete tu hrušku na kaši a do té rozemleté hrušky přidáte jogurt. Samozřejmě opět musí to být kvalitní jogurt. To tady zamícháte pořádně
No a dáte si to na obličej a na tom obličeji si to nechte tak čtvrt až půl hodiny působit. Tady tuhle masku, když si budete dělat, tak vám to bude úplně vypínat obličej a vyhlazovat vrásky. Tady tyhle znalosti všechny u těch našich předků tak se i projevily dnes na té fyzické kráse slovanských žen. Jo, to samozřejmě je dáno tím, že se o sebe dlouhodobě po generace tady tímhletím způsobem starali a už se to vlastně zapsalo, tato informace do toho osobního morfogenetického pole, takže už přirozeně mají vlastně ta slovanská krása je daná jednak pochopitelně slovanských žen nejenom tou genetikou, ale i tím, že se o sebe starali. No a ty informace tady máme do dneška a je to tady pořád. Takže naše slovanské ženy budou krásné stále. Na té energetické úrovni, tak hrušeň je opět podobná s tou jabloní. Uzdravuje fyzické tělo. Působí to na náš příznivě na zdravotní stav toho fyzického těla. Dále je zde ale už vyloženě magická schopnost té hrušně a to je ta, že ona vlastně ochraňuje před černou magií a různými démonickými entitami a v té minulosti se taktéž používala nebo se věřilo takhle, že dokáže uchránit i před požáry a obecně různými živelnými katastrofami, které mohly to hospodářství potkat. Taktéž, jo, když se na to podíváte, možná řada z vás to tak má, kdo máte dům se zahradou, že tam máte hrušeň nebo že tam ty hrušně od jak těživa byly. Je to že jeden z těch stromů s tou jabloní, švestkou, ořechem, lípou, které u nás vlastně dlouhodobě, co je známo, na zahradách a na dvorech rostou, kde se vysazují. Ta hrušeň má vyloženě v některých regionech nebo v některých částech světa, tak ta má vyšší postavení než ta jabloň, a je to i vůbec jeden z nejvíc ceněných stromů. Obecně tak to platí v Číně. V Číně je symbol dlouhověkosti, ale i štěstí právě hrušeň. A potom existují určité regiony v rakouských Alpách, kde má vlastně ta hrušeň taktéž takovéhle velice silné postavení. A je to dáno zase logicky tím, že ta hrušeň skutečně může žít až takhle dlouho a je odolná, že roste i v těch některých nižších horských oblastech a plodí vlastně i stovky let ten strom. Takže tam je uznávaná, bohužel nezapamatoval jsem si jména těchto regionů, ale viděl jsem ještě, když jsem vlastně žil v Německu, nesmírně zajímavý rakouský dokument, kdy to tam bylo přímo popsáno a kdy tam se konaly v nějaké vesnici vyloženě slavnosti hrušní, že to byla jenom slavnost, a to bylo někdy před 7-8 lety, tady tohle, takže opravdu tam to stále je tady ta tradice, kdy se tam třeba sešli myslivci kolem hrušně a vypálili slavnostní salvu. Takže hrušeň je opravdu velice významným stromem pro nás z mnoha důvodů a je vlastně všeobecně používaný jak na tu jako potravina, tak jako léčivý, jako léčivá bylina, jako se používají byliny, tak na různé léčení a taktéž vlastně na té jemnohmotné stránce tady má ty různé magické schopnosti ochrany. No, takže je to vlastně strom ochranný, ale i strom léčivý, který prostě napomáhá
tomu dobrému stavu těch našich fyzických těl, toho fyzického těla. No a na našem území můžeme říct vlastně podobně jako u té hrušně, která je absolutně ta 400letá, je to nejvýjimečnější jabloň, pardon, té jabloni, tak u té hrušně máme zase výjimečnou hrušeň a je to Žižkova hrušeň v Otěvěku. Je to vlastně jediný známý ovocný strom, který je pojmenován po Janu Žižkovi. Že ho znáte, to jsme se bavili ve vysílání o lípách a o dubech, o těch Žižkových lípách a Žižkových dubech, ale ona také existuje, Žižkova hrušeň, která je úplně fantastická. Je to skutečně pravdivá informace. Je to hrušeň, která byla spjata přímo s Janem Žižkou a od té doby se na tom místě kontinuálně vysazuje nová ze semínka té předchozí. Je to v Otěvěku u Trhových svinů, což je nedaleko Trocnova, kde tedy se Jan Žižka narodil a během právě svého mládí tak měl kamaráda v tom Otěvěku, se kterým se scházeli tam u něj pod jejich hrušní. Tady tenhle ten jeho kamarád tak se jmenoval Ješek Buřič. A byl to teda taktéž nižší zeman. Oni tam spolu rozmlouvali, taktéž spolu různě chodili na zábavy, a to i do Kamenice pod Lipou, kde je zase ta taktéž spjatá legenda s tím Žižkou, že tam pod tou lípou tančil. No a po nějaké době se tady tihlenci dva rozkmotřili a to bylo z důvodu, že ten Ješek Buřič, když už tedy potom začalo to husitské povstání, když to tedy vlastně po upálení mistra Jana Husa vypuklo, tak on se vlastně přidal na stranu té katolické ligy, což teda konkrétně tam dole v regionu to znamenalo, že se přidal na stranu Rožmberků, které tedy dlouhodobě tam ty poddané utlačovali a konkrétně s Žižkou se často dostávali do různých střetů. Každopádně ta hrušeň, ta tam zůstala, začalo se jí říkat Žižkova hrušeň a do dnešních dnů tam rostou její potomci. Těžko říct, kolik jich je, tuhle tu informaci jsem nedohledal, každopádně ten věk těch hrušní 250 až 300 let je, takže několikátá už to bude. A tedy ta současná Žižkova hrušeň v Otěvěku je největší hrušní a nejstarší hrušní na našem území. Je to ale skutečně ohromný strom, který má přes 20 metrů. Já jsem ho navštívil vlastně na jaře, myslím, že to jsou asi 2 roky, nebo možná už 3, kdy za poslední známou dobu rozkvetla do velké krásy obrovským množstvím květů a celou jsem ji nafotil, takže pokud chcete vidět vlastně tu Žižkovu hrušeň, jak kvete, tak já to mám na svém blogu, tam ty její fotografie. Je to něco úplně neuvěřitelného. Jezdil jsem kolem ní nejdřív asi rok, já nevím, možná snad 2 roky, a protože ten strom je velký a je jakoby vidět i z dálky, ale přiznám se, že mě vůbec nikdy nenapadlo, že by to mohla být hrušeň. Já jsem tedy, že to je jasan nebo nějaký takovýhle strom, protože je to ohromné, kolem 20 metrů, ale i ta rozloha té koruny, to monumentální strom. No a pak jsem zjistil, že tam teda existuje nějaká Žižkova hrušeň, no a byla to tahle sta. Ta rodina, která to má, tak už to má opět generace a opravdu pečuje o ní, stará se o ní velmi, velmi dobře. A pokud se nezměnilo, byl jsem tam naposledy u ní, tuším před 2 lety, tak ten pozemek, který je teda soukromý, tak je stále přístupný, že se tam člověk na ten fantastický strom může podívat.
No a ještě v těch jižních Čechách je další stará hrušeň významná, která se zase nachází u obce Stříbřec, což je nad Chlumem u Třeboně. A tam vlastně tato hrušeň má stáří kolem 125 let přibližně. Tak, takže to nádherný strom, který roste vlastně přímo za obcí u polní cesty a je tam nádherná dominanta. Od jara do podzima se tam skutečně výjímá a působí nesmírně krásně a celému tomu prostoru dodává malebnost. Takže to je ta hrušeň a ode mě je to pro dnešek všechno. Tak, jsem si zapnul mikrofon. Je to zajímavý, bylo to super. Je tady dodatek, že vlastně, já to přečtu celý, bude ideální. To se slovanskými ženami si povedal krásně, jinak ženský tělo má tvar plodu hrušky a je krásné, tak symbolika s hruškou na podporu krásy tomu odpovídá. Děkuji, Andrea, což opravdu je i ta věstoňská Venuše. Já jsem si teda vzpomněl ohledně té hrušky, ono to doplňuje i ty jabka, že je to poměrně často ukázáno v pohádkách českých. Samozřejmě nějaká ta symbolika, i ty hrušky, jo, vzpomínám si třeba tři veteráni, že jo, po jablíčkách, jestli se nepletu na rostlost, anebo obráceně, že se to tam, že se jako strouhalo rádoby, takže to je tam taky zajímavý. A myslím, že nedokážu si teda konkrétně vzpomenout na jakou pohádku, možná ještě tak nám pomocte, nebo do komentářů, tak si myslím, že byly více obsažený v rámci nějaký jakoby kouzla, že bylo kouzelné jablko. To je pohádka o hruškách, ušatkách a jablíčku parohádku. Jo, taky jsem si vzpomněl teď, jak to říkáš, že nejenom z pohádek, ale že je známo, že vlastně to je součást korunovačních klenů, že jo, to jablko, které se vlastně jako drží. Takže na to jsem taky úplně zapomněl. Taky jako opravdu nějaká, jako ty symboliky tam v obrovitánském množství. Je tady dotaz o čárky a to je, jestli je nějaká spojitost s ovocnými kompoty, že dřív se konzumovali často, dnes skoro vůbec. Já tam vnímám asi určitou pohodlnost, protože přece jenom to zavařování je prostě pracný nějakým způsobem. A můžeme si zakonspirovat, jestli tě k tomu něco napadá? No ne, obecně, jako nejenom u těch kompotů, ale vlastně u všeho domácího, že jo, toho se prostě kvůli tomu konzumu upustilo a já věřím, jsem si jist, že se k tomu len z tomu zase vrátíme, protože, jak říkám, ty potraviny v těch obchodech, tak tam je to sama chemikálie u těch různých kompotů, že jo, zavařenin v úvozovkách, co se prodává v obchodech, to se to k tomu nedá přirovnat, tak tam je, že jo, hromada éček, jo, podívejte se, co tam je a bohužel je to tak, no, spojitost je taková, že ten systém prostě nechce, aby jsme byli zdraví a šťastní, že jo, a dělá protože všechno. Se to nevyplácí, kdyby se někdo ptal proč, jako, to je jednoduchý, jako, já jsem se vždycky říkal, pokud jsem člověk, který má nějakou firmu, tak potřebuji mít prostě co nejvíc klientů. Jo, je to v rámci podnikání vlastně, když to podívám z hlediska toho systému, vlastně zcela logický. Jo, chci mít co největší obraty, co největší příjmy. No a pokud vyrábím nějaký v uvozovkách léky, tak já potřebuju ty nemocní lidi, protože jako zdravím bych je těžko předepisoval. Tak buď je přesvědčím o tom, že jsou nemocní, nebo to je ruku v ruce, tak prostě budu distribuovat věci, které prostě povedou k tomu, aby ty lidi nemocní byli a budeme samozřejmě jakoby proti srsky, ať už respektovat nějaký zcela prokázaný, ne teda laboratorně, ale prakticky, že jsou tady nějaký bylinky, které lidem pomáhají a tak, takže to zakážu jim o tom psát, zakážu to zmiňovat, aby se lidi už odkazovali jenom vlastně jako na ty tabletky, tudy je pěkně přivotrávím zprava, tudy jim zakážu zleva, oni pak si můžou vybrat bez výběru a to jim nabídnu tu pomocnou ruku, pochopitelně. Je to zajímavý svět, v kterým žijem. Já jsem teda, ještě se musím pochlubit, mě nedávno poslala kamarádka jako domácí marmelády. A to je taky samozřejmě úplně jako jiný level, že jo, za první připravováno s láskou, opravdu jako, takže to je prostě potom velká paráda, když se dostane k něčemu člověk, co je opravdu jako sámodomo, jako ale origo, tak to je teda. Ne to, co se tváří, že? Protože to víme, že to je nějaký trend, že i v těch obchodech jako domácí a jako od babičky, víš, takový ty jako nálepky mají vyvolávat tu evokaci jako toho, že to je to správný, to, na co si jako pamatujeme. A
mě hrozně mrzí, nevím, jestli to je opravdu jako změnou chutí nebo takhle, ale skutečně si člověk něco koupí, co si pamatuje opravdu jako dítě, jo? Něco se ještě jako zachovalo, ale prostě to není ono. A já teda nevím, jestli se člověku změnilo vnímání vlastně jakoby té chuti, nebo to časem prostě jako vojebali, to by bylo asi potřeba si zjistit opravdu to složení, jestli to odpovídá. No to se podíváš na to složení a hnedka to jsou ty Ečka a tady tyhle ty všechny další šílený látky, že, co tam jsou, to je... Zvýrazňovat se chutí. No, hodně se mluvilo o tom, že vlastně oni samostatně ty Ečka v podstatě jakoby některý, nebo většina z nich, které jako škodlivý nejsou, že? Ale nikdo neví, co to udělá dohromady. Já si vždycky představím no. právě nějakou tu alchemickou laboratoř, kdy vlastně jeden přídevek v pohodě, druhý v pohodě, třetí v pohodě, jenom to tak jako různě mění barvy, no a pak tam kápneš ten jeden a prostě to exploduje. Jo, že ono dohromady to prostě udělá takový průser v tom těle, že to si málo kdo umí představit, ale na tohle se to samozřejmě jako neskoumá, že oni si vezmou jednotlivě a jednotlivě to nedělá nic, no, když zkombinuješ dohromady 15, 20, kolikrát 30, tak to je... Přesně tak, no, tohle to se vůbec jako netestuje nijak a to nikde nedohledáš ty informace. Mě někdo řekl, jako, že dohromady to nic dělat nemůže. Přitom jako to víme, to blbej třeba příklad, jo. Já nevím, alkohol a jo, prostě některé věci no, není dobrý kombinovat dohromady prostě. I bylinky, jo, víme to u těch bylinek, no, jasně. Když bychom se toho dotkli, že jako tam si myslím, no, že tři je takový strop plus minus, jakmile už jdeme nad, jako, tak už to taky jako nedělá dobře, ono se to mezi sebou pere, proto tělo je to náročné, takže... Takže tak, to je jenom taková okrajově. Hlavně o tom, že ještě máš množství, že jo, třeba u těch bylinek, tak když si dáš, já nevím, 10 listů něčeho, tak je to v pohodě, ale když si jich už 12, tak je to naopak pro to tělo škodlivý, že jo, tak to působí jako jed, jo. A u těch Eček nebo u všech těch chemikálí, co je v tom, tak jako to množství, to nikde taky nemáš jako testy, kolik toho ten člověk může za den spořádat, jo, těch dobrot, aby mu to nic neudělalo. Já možná to pro někoho přijde blbý, ale mě ten příklad přijde vlastně jako docela dobrý ten alkohol, že jo? Jaký je rozdíl vlastně jako dát si nalačno, jaký je rozdíl, když to má bublinky, jaký je rozdíl, když je tam velký množství cukru. Jo, vlastně všechno to, když tam něco jako přidáš jako navíc, anebo naopak něco v těle třeba nemáš, tak to funguje jinak. Já si myslím, že by se, a vlastně se k tomu i přichází, že jo? Proto potom ty lékaři vlastně někomu i zakazují určitý druhy potravin, protože prostě pro toho člověka to opravdu vhodný jako není, zejména potom, když jsou takovýhle, že jo. No a to jsou potom ty alergie, že jo, jak jsem o tom mluvil, kdy prostě ty nemáš alergii na to ovoce, ale máš alergii na ty látky, co v tom jsou, no. Jo, jo, jo. Tak já si zase vzpomenu asi nejtypičtější příklad pro mě v rámci závislosti byl, když jsem vlastně jednu dobu vůbec nejet maso, jo, byl jsem vegetarián, nebo jak se to může jakoby pojmenovávat. A skutečně vůbec jsem neměl na maso chuť, jo. Prostě po nějaký chvíli, a byl jsem překvapený, jak krátká doba to byla, jo. Nejdřív takový jako 2-3 dny člověk opravdu ze zvyku v té lednici šahá prostě po těch salámech, protože na to jako zvyklý, čistě jenom vlastně jakoby ze zvyku. Tady to, když překoná, to jsou opravdu počátky, fakt jenom 2-3 dny to u mě bylo. Tak po nějakých 14 dnech nebo 3 týdnech jsme třeba grilovali. A mě samozřejmě chán provokoval, že ho dal by si svět úplně a říkám, hele, vůbec, jako na maso jako takový, na grilu, nebo pečený, nebo nějaký, jsem prostě vůbec neměl chuť, ale opravdu jsem měl v úvozovkách fakt až absťák na to dát si nějaký párek, anebo takový ten tvrdý salám, jo, že ti fakt chybí ty stabilizátory, ty zvýrazňovače chuti, to tělo je na to tak navyklý. Další příklad úplně typický je, když jsem třeba začal jíst nějakým způsobem jako informativněji, nechci jít zdravěji, ale jako jsem se zajímal skutečně o to, co do toho těla dostávám. A člověk se dostane samozřejmě na nějaký právě ty přírodní věci a bez těch cukrů a bez těch sladidel a bez těch Eček, tak zjistí, že ono to skoro nemá chuť a opravdu nějakou chvíli mu trvá, než si jako navykne na to, že takhle to ve skutečnosti chutnat má, protože je zvyklý na ten boom v té puse, co dělají ty chemikálie, aby to jako bylo výrazný. A pak samozřejmě v obráceně, když si po nějaký době jako zdravýho stravování dá člověk právě něco s nějakýma Ečkama, tak mu to přijde v podstatě nepoživatelný, protože to je prostě přehnaný. Jako když posloucháš muziku, tak taky je ideální, když máš nějaký zvuk, tak akorát. Ono, když to jako je potichu, tak to blbě slyšíš, tak to jako není ono. A když to jako ječí, že tě z toho bolí hlava, tak si to taky nevychutnáš. Jo? To je fakt podobný u těch chutí, jsem se takhle vybavil. Jinak já bych se ještě takhle k závěru, děkuji ti za tvůj pořad, byl to úplně fakt skvělý, zase jsme si to tady užili. Tak bych použil jeden dotaz, který byl vlastně úplně jako na začátku, než jsme se dostali k těm tématům, aby jsme na to mohli odpovědět, protože to mně přijde docela důležitá informace. A to je, že si se člověk opravdu dokáže anebo nedokáže případně chránit, když pracuje s energiema, ví o co jde, jestli například ví, že jsou na něho vedený útoky. Takže nějaký příklad, když na tebe ty vedený útoky jsou, ať vědomně nebo nevědomně, v tom případě, jako, že se ti něco jako děje, jestli má člověk nějakou možnost tý ochrany. Myslím, že těch možností je obrovitánský množství, ale jenom takhle jako v okrajově, jestli bychom to ještě teda připomněli.
No, má a těch možností opravdu celá řada, pochopitelně nejlepší kombinovat. To, co nic nenahradí, tak to je ta vlastní mentální práce, to znamená dělat si svoji vlastní mentální ochranu, nejjednodušší je, že jo, to ochranný vajíčko si dělat. A potom, kromě té svojí vlastní teda mentální práce, tvoření si té mentální ochrany, tak to jsou ty další věci, kterýma už se můžeme obklopit teda na té fyzické úrovni, ale který proti tomu chrání. A to první hnedka, co mě vždycky napadne, tak to jsou kameny, minerály, což je tady v tomhletom případě například okamžitě bych si vzal skoril. To je první prostě, co mě přišlo. Jeden z nejsilnějších ochranných kamenů. Skvělý. Samozřejmě to je s tou, jak jsem zmiňoval, já s tou dlouhodobou vlastně jako imunizací. No. Ono to je ruku v ruce s tím, jak člověku vlastně jako vystoupá to sebevědomí v rámci opravdu to vědomí si té vlastní moci, jak to vlastně jako by člověk tvoří, nebo jaký ty zkušenosti má za sebou. Takže kým to vlastně taky jako u toho člověka pochopitelně jako narůstá, že pak si víc jako věří, anebo možná menší pozornost věnuje nějakým těm menším útokům, prostě se ho to netýká, tak se ho to nemá kde dotknout. Tím, že člověk samozřejmě ve svém ať fyzickým i energetickým poli nebo mentálním vlastně jako vyčistí ty zranění z té minulosti, tak ono to tam nemá jakoby kudy projít, jo, protože vždycky se nás trefí něco, jak se říká, to se mě dotklo, to může být ten magický útok, který se trefí do té slabé části vlastně toho člověka. Přesně tak, to jsou taky úplně specifický útoky, jo, kdy většinou už se to děje, no většinou, jak ono to je individuální, ale prostě když je někdo fakt jako hodně silný, tak se vyšle jakoby, já nevím, to řeknu, černý blesk a ten po tobě všude jezdí a úplně tě skenuje a až prostě najde nějakou tu skulinu, tak se tam dostane. No a to je právě něco takového, jak jsi říkal. Takže já jsem tohle využíval, i to doporučuji prostě jako lidem, pokud máte častý konflikty v rámci i přátel, rodiny nebo vztahu v nějakým určitým jakoby typu tématu a víte, že tohle je něco, co se vás dotýká, jo, nějaká nespravedlnost nebo tohle, tak si to opravdu jako vystupujte, vydetekujte si to, kde to vlastně jakoby vzniklo, v jakém případě se to vás jako týká, zapracujte na tom a pak tam budete mít tu ochranu. Jo? Já jsem to vždycky vnímal, pokud jsem byl v nějaký jako rozepřit právě s nějakou sektou nebo něčím takovým, tak kde se to dotýkalo vlastně jako mě a já jsem to pro představu bral jako boxerský zápas. Jo? Kdy vlastně jakoby jsem v nějakém boji, v úvozovkách samozřejmě s někým a teď vidím, kam mě trefil, kde mě to bolí, kde mám to slabý místo. Řekl jsem, aha, tak když mě trefují do těchto témat, tak tam mě to bolí, tam budu slabý, tak tam jsem vědomě šel a zapracoval na tom, abych jakoby posílil a uzdravil třeba nějaký ten typ toho zranění. A pak jsem vlastně paradoxně nějakou dobu byl vděčný samozřejmě za tyhle zkušenosti, protože říkám, jo, děkuju, tak jste mi přesně ukázali, anebo ty jsi mi ukázal, kde vlastně tohle mám ještě nespracovaný, jo, kde tomu člověku v podstatě odevzdávám moc nade mnou, protože on mi dokázal vyvíjet z rovnováhy, naštvat, něco, prostě ovlivňoval moje emocionální rozpoložení. Říkám, kudle moc nechci dávat nikomu jako změnější, tu chci mít samozřejmě já pod svojí kontrolou, že jo. To je celá logický, že jsem v úvozovkách i jako vítal nějaký tyhle útoky a z odstupu času můžu říct, že to je dobře, že jsem si tím pochopitelně prošel, protože potom vás jako opravdu už jen tak nic jako nerozhází, když máte i tyhle zkušenosti za sebou, což je jako taky fajn. Ale všeobecně si myslím, že já bych dal to gro na to, který asi nemůže nikomu jako uškodit, paradoxně. Aspoň to vědomí na té mentální rovině, čemu věnujete pozornost, to prostě sílí. Jo. Takže pokud si nebudete těch útoků v podstatě všímat, nebudete jim věnovat nějaký velký množství energie, že se kým budete zabývat, bude se vám o tom zdát, budete na to pořád jako myslet. Je to nejlepší, co se z průběhu času můžete vlastně jako naučit. Jo. Protože čím nad tím víc zkoumáte, tím více jenom takový ten pomyslný háček toho černého mága jako zarejvá hlouběji do vás. No to určitě na co je to, jak říkáš, na co myslíme, to posilujeme a v tomhletom případě se určitě jako nesoustředit na to, kdo a nebo co, že na mě někdo útočí a zabývat se tím, ale naopak zabývat se tím, dělat si ochranu, já mám ochranu a prostě hotovo, jenom tu mentální ochranu. Jsem v bezpečí. Mě teda v jedné době i pomáhali lidi, jakoby, který jsem měl třeba kolem sebe, který pomáhali s nějakou ochranou, takže naopak dělali takový jako proti seskupení na tyhle jakoby útoky, aby mě třeba podpořili v tomhle, takže na nějakou dobu nebylo i špatný využít jakoby té pomoci zvenčí, která mi v rámci synchronicity byla i jakoby nabídnuta. A ještě v rámci jakoby toho posilování té energie. Opravdu jsem se s tím setkal poměrně často, protože dělám ty individuální konzultace. A přišli třeba lidi, kteří opravdu jako furt mluvili o tom, že se bojí, že je posedne nějaký temný mák, jo, že s ním měli nějakou zkušenost a že na ně působil. A opravdu o tom mluvili tak často, že si vůbec neuvědomovali, že už právě posedlí jsou.
Jo, to jsme, jak říkám, vy už ale jste tím posedlej. Jo, vy se furt vlastně bojíte toho, aby na vás někdo něco neposlal, aby vás neměl pod kontrolou. A tak na to myslíte, že už vlastně nemůžete myslet na nic jiného. A jste v tom ponořený, říkám, no vy se obáváte něčeho, co už se ale děje. Jo, vy si musíte uvědomit, že už se to děje, že před tím neutíkáte, že už jste v tom potopený. A často to bývá, to je to, že pro ty stromy nevidíme ten les, že člověk jako před něčím utíká, ale vlastně už je v tom a je v tom potopený, až po uši se vlastně jako říká. Takže tam je dobrý si uvědomit, že to už probíhá, před tím neutíkám a náležitě se podle toho samozřejmě zachovat. Tak jo, jinak to tady máme teda všechno. No music, no love. Děkuji za odpověď. A to je věrná divačka. Až si někdy říkám, jak to může některý člověk vlastně jako stíhat. Být tady téměř vždycky u každého vysílání, jak tady, tak třeba i na Příznaky, protože často jsou ty lidi opravdu stálí diváci a jsme za to samozřejmě nejvíc vděční. Za to, když máme jakýhle fanoušky, je to super, i když interagujou. A no, pro dnešek to bude všechno. Já ti děkuju, budu si těšit na další pořady a pochopitelně jako vždycky na závěr poprosím kontakty na tebe a případně, jestli teda v nejbližší době máš rozjednanou třeba nějakou akci, kam by se mohli lidi přijet podívat naživo. Já ti děkuji. Tak moje internetová adresa je www.homosignum.cz. Najdete tam odkaz i na blog, i na ten YouTube, jinak YouTube je to jednoduchý, tam si napíšete do vyhledávače Homosignum a už vám tam ty moje stránky vyjedou, ten můj videokanál. Jinak ještě připomínám ten jeřáb, tak je to video z Železné, tak je to video, kde je energetické místo Železná, tam teda najdete ten jeřáb Břeh. Jinak teď v nejbližší době tak žádnou jinou akci nechystám. Nebo žádnou nechystám. Teď je takové to klidové období, ten leden, únor, kdy se většinou věnuju práci, dělám analýzy, tak třeba vás nějaká zaujme, až se podíváte na moje stránky. Super, no my se určitě uvidíme zase online v co nejbližší době. Měj se hezky a děkuju ti za tvůj čas, ahoj. Taky, já ti taky děkuju a mějte se všichni krásně. Ahoj. Tak super, to bylo dnešní vysílání. Jinak co se týká následujících pořadů, tak v pondělí mám domluvenýho Akara Rasola, akorát jsme to posunuli teda na jednu hodinu, protože jak jsem zmiňoval, kdo mě sledujete pravidelně a až dokonce, tak momentálně máme trošku starostky s pejsánkem, takže v sobotu jedeme na srdíčko, v pondělí zase od 10 kontrola. Je to jízda, je to síla. Znáte to asi, kdo máte domácí mazlíčky a procházíte si něčím podobným, kde na tom stáří už fakt přicházejí prostě ty problémy a tak dále. Takže to jsme posunuli na 13.00. Na středu už hosty domlouvám, ještě nemám domluveno úplně a nechte se určitě překvapit. Jinak, co se týká nějaký drobný technický novinky, to už vysloveně opravdu jenom asi pro někoho, kdo výjimečně takhle drží až do konce. Tak já jsem před nějakou dobou, už to bude možná rok, vlastně jakoby pořídil GoPro. A mám ho tady, vlastně vám ho můžu ukázat. Všechno bylo připravené na to, abych ho vlastně jakoby používal, jo? Ale takhle už mi tady stojí skoro rok. Já jsem to zkoušel a bohužel prostě z praxe jsem zjistil, že to úplně nevyhovuje těm podmínkám, který vlastně jakoby, bych já potřeboval v rámci toho točení. Nebudu to rozebírat dál technicky, má to prostě spoustu specifik, proč tohle úplně konkrétně není bohužel pro mě nejvhodnější, ať jsem na to byl upozorňovaný a tvrdohlavě jsem si stál za svým, protože to pořád byla ta nejlevnější varianta. Ale synchronicita zafungovala nádherně, takže včera jsem se setkal opět s kamarádem, byli jsme v kině, šli jsme na film a on zrovna náhodou právě nové GoPro potřebuje a já ho mám v úvozovkách navíc, protože ho nemůžu použít tak, jak jsem ho používat vlastně, jako bych chtěl. Takže jsme si domluvili prodej, takže GoPro půjde do světa, udělá radost kamarádovi, já budu mít finance, které si přidám k eventuálním vašim dobrovolným příspěvkům a už jsem rozhodil sítě na to, že doufám, že snad bude ta příležitost, jak funguje zase synchronicita. Doufám, že třeba Ondra z Příznaků nebo Ava budou možná vyřadovat nějakou starší techniku, co se týká nějaký klasický, prostě obyčejný v úvozovkách kamery s podstavcem a byl bych teda ochoten a doufám, že se to teda podaří. A natáčel bych i přednášky, které mám, protože teď je mám zrovna v Luštěnici zase domluvenou další. A několik lidí mi na to vždycky, když to vydáme, jakoby píšou, jestli to právě bude online. Online si myslím, že to přinášet technicky asi není úplně jako možný, ani si to neumím představit nějak. Ale bylo by to možné určitě právě na tu kameru jako nahrát, což bohužel s tím GoPročkem nebylo úplně možné, anebo to nebylo prostě, nebylo to ono.
ale s nějakou klasickou kamerou by to možný bylo. Takže to jenom, kdybyste viděli, kam teď momentálně zase jakoby směřuje moje pozornost v rámci nějakého posunu, bylo by to zase pochopitelně pro vás jako pro diváky, abyste měli teda možnost, i když mám nějakou akci, já jsem někde nějaký přednášce, teď máme třeba téma, kam kráčíš člověče. Minulý téma, co jsem měl v Štěnicích, bylo na nevědomí a sny. Moc se to líbilo, mně se to taky líbilo, bylo to fakt super setkání. Na jednu stranu vlastně můžu říct, že potom jako lituju, že to není nahraný. No. Jediné, co jsem si vždycky říkal, že když ten člověk tam tu kameru má, aby to zbytečně neznervozňovalo vlastně jakoby ty lidi na té přednášce a jestli se potom třeba jako nestydí zbytečně s těma dotazama. A je pravda, že osobně je to trošku jiný, když se to nahrává, malinko se člověk jako nevědomě nebo podvědomě jako drží trošku jako zpátky s nějakýma informacemi, protože si tak jako uvědomuje, že přece jenom to bude na internetu, není to mezi očima, no, takže jenom mezi jako náma. Takže člověk by tam asi udělal případně nějaký jako asi jako i kompromis, že by to bylo teda otevřenější, ale jako ne zase úplně. Takže uvidíme, tohle je nějaký směřování, co se týká teda technických záležitostí, takže GoPro půjde do světa, bezdrátový mikrofony mám a zadaří-li se, nebo kdybyste třeba věděli opravdu někomu, kdo by prodával nějakou fakt už lepší jakoby kameru se stativem a chtěl se jí třeba zbavit nebo ji nepotřeboval, tak mě můžete poslat kontakt, já velice rád nějakým způsobem, to samozřejmě jakoby zaplatím, to je pochopitelný, když to bude nějaká rozumná částka za rozumnou techniku a možná bychom zase obohatili ten kanál Skutečný život trošku dál v tom, že by se ty přednášky nahrávaly, protože bývají vlastně pravidelně a myslím, že vždycky to je taky trošku o něčem jiném. No, to je asi, co se týká takhle vlastně jako technicky nahrávat ten zvuk. No, taky to samozřejmě možnost byla, uvažoval jsem o tom, to by bylo spojené vlastně se zakoupením diktafonu, ale jako když už, tak si myslím, že ten obraz tam k tomu přece jenom jakoby má nějaký jako význam. Jo. Ona ať to prostředí, ať ta gestikulace, je to prostě lepší, jo, než vlastně samotný zvuk, ale jo, taky jsem o tom pochopitelně uvažoval. Taky záleží samozřejmě, jak na to budou reagovat lidi, pokud si to nebudou přát, tak by se to nemohlo zprostředkovat tímhle způsobem, protože jako to samozřejmě respektuju ty lidi, kteří jako si přijedou jako osobně, že kdyby tam nikdo se záznam nesouhlasil a v tomhle případě by slyšel jeden jediný člověk, tak bych to prostě jako nenahrál, no, to se nedá zase nic na druhou stranu dělat, ale to využití by bylo stejně, jo, protože já mám dohodnutý asi 3 nebo 4 hosty, kteří si myslím, že jsou velice zajímaví, dokonce nikde ještě zatím nějak jako výrazně jako nevystupovali, ale buď nemají tu techniku v rámci toho, že by mohli právě online, že prostě bydlí na místě, kde není signál, nemají možnost jet někam k někomu, kde by prostě, nebo nemají prostě na to techniku, jo, nemají počítač, nemají chytrý mobil a tyhle věci, takže tam je jediná možnost opravdu jako přijet s tou kamerou k tomu člověku. Podobně to je třeba u Pierre, jo, kde to je ideální si domluvit třeba ten prostor u něj a přijet za ním do té jurty, ale takhle tomu onlineu si myslím, že úplně jako spoustu lidí prostě nefandí a já tomu rozumím. Jo, že u některých lidí, aby bylo možnost s nima natočit ten rozhovor, tak je to buď, já doufám, že v nějaký budoucnosti to, že budu mít opravdu jako to studio, kde budou moct ty lidi jakoby přijet, ať už by to bylo v rámci nějakého nového bydlení pravděpodobně, nebo pronajatí nějaký kanceláře, kdyby to samozřejmě bylo pro mě i to nejideálnější řešení, kdyby tam člověk přišel, nemusel by tady nic aranžovat, protože si neumíte představit, kolik já tady mám vlastně jako práce, než jsem schopen takhle spustit to vysílání, tak jak vy ho vidíte, co to všechno obnáší tady v tom prostoru, aby to bylo možné. A nebo teda právě zbalit kameru, vzít mikrofony a přijet prostě k tomu člověku, kolikrát si myslím, že to je ideální, že vidíte to prostředí, v kterém on jako pracuje. Si pamatuju zkušenost, kterou mi vyprávěl, nebudu zmiňovat, kdo takhle jel natáčet nějaký rozhovor a říkal, jako všechno vypadalo OK, než jsme přijeli k tomu člověku, vlastně jsme přijeli v podstatě jako, já nevím, jak on to tehdy popisoval, no, ten popis zněl spíš jako skládka nebo squat, jo, a tam jako nechcete úplně jako prezentovat někoho, za kým do tohohle prostředí pak má jako jezdit lidi, jo, že někdo, kdo bude jako nemá, jako přejdete do harmonického prostoru, ale jako přejdete opravdu jako fakt do bordelu, smradu, špíny, hnusu a tam je někdo, kdo se jako rádo vytváří, no, takže jako někdy to není úplně špatný mít natočený i zázemí toho člověka, kam byste případně měli jet na nějakou konzultaci a podobně. Ale to jen tak jsem se rozkecal takhle jako závěr, protože já z toho mám radost z toho, že to opravdu proběhlo skrz tu synchronicitu, že nějakou dobu jsem o tom přemýšlel. A včera jsem to prostě jako, jak to musí říct, řekl prostě jako nahlas a přesně to sedlo, že Ondra říkal, jako hele, já zrovna jsem teď přemýšlel, že bych koupil novou, říkám, no já zrovna jsem se jako rozhodl, že opravdu bohužel v této variantě to prostě jako nevyužiju, ale
říkám, zase jako nějaká další zkušenost a já to v podstatě beru jako investici, by se dalo říct plus minus, že to, co jsem to nakoupil, za to to vlastně zase jako prodám, ač teda s nějakou jako ztrátou, ale dám to prostě bokem a dám to zase nějaký jako základ k tomu, aby člověk mohl koupit něco dalšího technicky. Takže to asi takhle k tomu všemu a to si myslím, že asi bude vše. Jinak pokud chcete, pochopitelně, čistě ve vašem dobrovolném zájmu, nebo můžete mě podpořit nějakým příspěvkem dobrovolným, tady vidíte pode mě číslo účtu. Moc krát děkuju všem, kdo už tak učinili, i komukoliv, kdo se někdy v budoucnu třeba rozhodne být drobným příspěvkem, nebo případně pravidelným, nebo i případně na tu techniku jako takovou. Moc krát všem děkuju. Kdybyste chtěli, můžeme se setkat 22. už tohoto měsíce, což znamená, že to je skutečně za dveřma, v sobotu v Kolíně, na semináři Skutečný život, takže kdybyste chtěli, místa jsou, nebojte se, seminář bude, už je nás asi 8, takže kapacita je, už to dává samozřejmě smysl se jako setkat, nebudeme tam 2-3, takže seminář bude, to o tom žádná, je tam teda nějaký omezený počet, aby jsme furt udrželi nějakou, dejme tomu, intimnost vlastně jakoby toho seskupení, který se tam sejde, aby to nebyla nějaká akce, nás bude 50, z toho se nemusíte samozřejmě bát. Takže na info.seminare.veronika@seznam.cz se můžete objednávat na seminář. A jinak ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, a to jsem ale už zapomněl, kterou. No, nevadí. Když budete koukat případně na můj web skutečnýživot.cz, tak já tam budu dodávat časem ty informace, co se týká třeba právě těch přednášek a podobně. Momentálně je situace taková, že jsem objednaný k fotografce, kde máme nafotit nějaké nové fotografie, protože mi dělá kamarád ten web, aby byl trošku takový jako přívětivější obsahově, když ono to o tom prostě, asi samozřejmě není, ale aby byl trošku jako aktualizovaný a jsou tam nějaké technické věci, které vás nebudu zatěžovat, proč úplně nevyhovuje ten, který mám. Za prvý je drahý jako hovado, za druhý prostě když se tam člověk přihlásí, jak mu to tam píše jako varování, že web není zabezpečený, ať platím asi nejvíc vůbec tady hosting, který můžete vůbec jako platit. Mají spoustu věcí, s kterými prostě nejsem spokojený. Takže web předěláváme, bude jiný, samozřejmě doména zůstává stejná, skutečný-život.cz a tak. Jinak hosté domluvené, jaké jsou, věřím, že se máte v blízké době opravdu na co těšit. Tak. Pro dnešek už to bude ode mě vše. Já vám přeju, jak si užijete, ať už vlastně jako nadcházející víkend, který se blíží, tak jakýkoliv čas strávený.